Tak, jsem zpět a zodpovídám vaše otázky, jak velký je gigantický zvon, je giganticky veliký. Představuju si ho třeba jako celý jeden velký barák. Třeba takhle, jo. Jestli to ovlivní v 10 večer, to, na co kliknete, respektive to, co budete volit v gamebooku, tak pro jistotu teda, abyste věděli, že takhle nějak to já vidím. Jdem do hry. Potřebujeme mapu a my jsme šli tady jsme šli a potřebujeme sem. Řekneme úkol. Jo, potřebujeme tohle, podle mě. S tím nemáme moc vedlejších questů, jsem strašně zvědavý. Jo, mrknem teda ještě na mapu a já si myslím, že jsme fakt měli jít pak sem dolů. Jo. Oh shit, já nemám rád večery. Ale to nějak zvládneme. A my musíme jít teda sem. Mlářská stanice. Děkuju za follow na YouTube. Jsem tam dal nové video o Manor Lords, tak se bojím, že to tady dneska bude hejajovat příliš mnoho. Ještě dejte vidět. Hele, tamhle někdo je na mě útočí, tak jsem zvědavej. To jaký zombáčci, ne? Třeba se mi nadbíhají. Jo, baterku ho asi nezabiju. No, ještě se musím naučit ovládání, ale no tak. Zpět. Nechte mě! Jo, a taky jsem ještě vylepšil tohle to sbírání, jo, že rovnou vidím, co tam je, což je super. Woohoo! Jasně, večer na pívě to jo, ale večery v pustině ne. Ano, přesně tak. Chápeš to velice správně. Ten měl kartony, cigaret a tušku? To byl normálně intelektuál asi. Mám pocit, že se mi ale jenom snížila. Lepší. Super. Sporta, čau. Jakože ten první průchod ti dneska nezávidím. A já doufám, že se na něj i dobře dívá, ale já si to teda taky závidím. Koukejte, sprintíček si dáme. Nech to nějak moc. Dostane. On mě asi dostane. Nedostane. Děkuji za follow, Faltusy. A tenhle mě dostane. Není tu moc? Dobrý. Ufinky, uf.
Jdeme na nějaký jídlo. Jestli tady nemám náhodou. Bojím se, že ne. S tím peku mám 3 prdele. Maso gekona. Já potřebuji 25, jestli se nepletu, survival, abych mohl si ho upíct. Jinak bych zatím si tím sundal, takže... Tam určitě půjdou první bodíčky naše teďkon za level up. Tím jsem si jistý. Uvidíme. Vlastně říkal, jestli bojedeš datadisky nebo ne. Hele, zatím... Nejsi, jestli boju. To je vždycky strašně triky a vím, Gavroši, že ty jsi poho, jo? To není na tebe. Ale... Zeptat se streamera na začátku hry, jestli bude hrát druhý díl té hry, je vždycky strašně triky. Streamer řekne jo v nadšení, já úplně mega, protože já většinou jsem bývám hrozně nadšený vždycky u všeho. Většinou teda. A pak to nedodrží a většinou jsou lidi pak jenom na ně naštvaný, že nedrží svoje slovo. Takže zatím to je tak, že vůbec ti radši nic neslibuju. Aktuálně jsem v pozici, kdy mě to fakt strašně baví. Mám hrozně moc Falloutí náladu a upřímně, kdybych jako chtěl a mohl, Gavroši, tak bych chtěl hrát přes víkend, furt v kuse, každý den, jako bake, jenom Fallouta. Ten tady by měl být update, jsem na to zvědavý, zahrám si to až potom. Ok, ok, ok. Nezávidím, já první průchod ještě neměl. Ok. Miškovi, ne, vůbec jsem to nemyslel jako slib, spíš jen jak to cítíš. Hrozně rád bych. Hrozně rád bych. Ok, já ještě to udělám ještě jednu drobnost a to je, že Steampack si na bendu asi na jedničku spíš a baterku na tu trojku. Tak. Kam mi to vyhovuje spíš? Fajné. Když jsme dva, taky bych nejradši hrála furt, ale musím chodit do práce, přesně, no. Náš obchodní ředitel má kredo, slivem nezarmoučíš. Teoreticky již hraješ DLC Gunrunners, který přidává nějaké zbraně a podobně do hry. Aha, okej. Okay. Tak vidíte. Hey. Ježiš, děkuji za follow na YouTube. Přemýšlím si to nevypnout. A jestli jste proklikli na ten link na YouTube na nové video, tak vám moc krát děkuju. A tamhle něco je. Tamhle tak něco je. Oh. Mě by zajímalo, ale neříkejte mi to, jestli ty gulové, jakoby... Musíme zlepšit pak tohle, no. On je za mnou ještě. Ty hajzle. Jsem dead. Krásně si mě našeli. Pěkně, pěkně. A musím říct, že to je vlastně jakoby ještě jedna věc, jo. Je to první survival mod ve hrách, který mi přijde vlastně strašně dobře udělaný. Jestli gulové mají větší zvýšenou působnost v noci, protože by si tipnul, že asi jo. Takže to, že chodíš po tmě sám, jo no. Já dáme. Občas se to drbe, ale tak to já jsem zkoušel nějak jako FPSka řešit, ale bez šance. To jsem si trefil ani dokonce bez vacu. Vidlička. Ty hustě jak je nevidím, ne? Mám pocit, jako, že na mě můžu kdykoliv navěhnout. Trošku se vlastně bojím. Tamhle, ne? Je to mám. Jo. Chápete, jsou to expičete, že jo? Rozumíte tomu, že jo? Nějaká Fallout hra, kde člověk hraje za gula? Krom modů? Myslím si, že není. A myslím si, že smrtné se to vzhledem tomu se Roši dost nabízí. Upřímně, já až budu hrát to, to stolní RPGčko s kámošema, tak tajně doufám, že si někdo gula vezme, protože to tam jako option. Stejně jako supermutant, no. Ale nemyslím si, že by kolem toho byla jako vystavená celá linka.
Myslím si, že by to byla jenom jako jeden z... Ty vole, tady je. Tady je věcí. Tactics. Jsem nevěděl. Děkuju. Jsem musel říct gula parťáka. Cool. Víte, v jaký mapě? Od boku. By mě vlastně docela zajímalo. Tak, já to sem teď sprintnu. Trošku to pušneme. Ale je to za APčkový body, jo. Takže jakoby vlastně super je. Mně se líbí ta mechanika. Že teďka na mě až někdo přijde, co se teď děje. Tak já jsem v hajzlu, protože... Brother to Steel hra na PSko, tam můžeš mít Chargula. Strej do ruku si, čau. Já o té hře vlastně skoro vůbec nic nevím, můžeš nám ji víc popsat, já jsem vlastně jako strašně zvědavej. Spíše s tím myslí, ale to jsem ani mutanti a roboti, ok. Plotnevacké agáve. What the fuck? Co to je za shit? Ten shit je real? No jo. Co to? Co dost cool. Mohavská stanice. OK, asi jsme tady. Dneska se máš možnosti hrát za Ghoula a i Supermutanta, tuším. Nedalo se jednice nebo dvojice stát Ghoulom, že tak potom pokračuješ. Vím, že mody to, jakoby ti to nabízejí, že můžeš hrát rovnou za Ghouly, jednice, dvojice, ale nevím, jestli tak je. To je dobrý, nevím, Fellow Tactics je dobrý, nevím, proč ho všichni podceňují, ale hlavně zbraně a boj jsou sam správně lepší, páčilo se mi to víc jako 1 a 2. No, mně ne, ale chápu, že se někomu líbí. Můžeš mít ve squadu nejen Ghoula, ale Supermutanta, Deathclaw a tak dále ve squadu, OK. Úroveň tvého hladu, OK, máme hlad. Coming from the north, must be crazy to brave those roads. Co je tohle za místo? Outpost, Mojave Outpost. Watching a lot of nothing feels like a big Brahmin pen for caravans. They've been stopped for a while, waiting for the roads north to clear. Was I'm Gert Mane? Bohužel. Těch modů jsem tam dal tolik. Looks like you've walked away, so if you need to shake the dust off, head to the barracks, the bars there. Not much, but better than nothing. Našla by se tu nějaká práce? Nothing I know of. But if you've come from the north, means you can travel freer than most around here. Might check the barracks. Someone might need you to hoof it somewhere. Just be careful you go up on the roof. Got a sniper watching the road. If your gear's in need of repair, HQ's also worth checking out. Talk to Major Knight, he can help. Provided you got a pen and plenty of ink. Či jsou ty sochy? Those two? Represents unification. Mostly good for shade. Won't do much else when the Legion reaches us. Okay. A to jsem nechtěl, pardon. Uklik jsem se. Na co vzal ingredience módu a začal vařit. A welcome to Mishmash Fellow. Ne, jenom si to nepamatuju, bylo jich více, no, co jsem jakoby dával. Jenom teď pro UI. V roce 2271 se nevačtí pouštní rangeři a novokaliforničtí rangeři se ještě na tomto místě, aby uzavřeli dohodu o sjednocení. V rámci této dohody souhlasil pouštní rangeři s tím, že se stanou součástí RNK výměnou za to, že Kalifornie bude ochraňovat Hooverovu přehradu New Vegas a Jižní Nevadu před Cezarovou legií. OK. To je dobrý vědět, Lorovi.
mě hrozně baví, že teď sem přijdeme do toho města Čete a uvidíme ho takhle. A potom ho uvidíme ve dne a bude úplně jiný. Můžem to krást? Nemůžem tohle brahmínka okrást, škoda. Hej, můžeme ještě někým pokecat, hele. Ještě něco, tam doleva můžu jít, to mi je jasný, jenom mrkám tady, jestli ještě něco nepřijdu, vypadá to, že ne. Nevím, ten vibe prostě New Vegas je takový jako krásně rozmlácený. Teď hrajou po svý ose 4 offstreamově a je to takový moc načánčaný. Mám pocit. Tady někdo chodil. Já musím mít sílu, abych mohl sprintovat, protože už mám hladík. Dobrá. Trolling the Mojave almost makes you wish for a nuclear winter. You lost? Čtyřka úplně jiná, je to tak, no. Vegas je fakt skvělá poušť a pustina, ano, ano. Caravan, citizen, pilgrim, or... Znáte někdo Critical Role? Tady, co jste v chatu? Eldians, ahojky. Je to na půl retro, přesně tak. Ano, až tady je taková pestrobarevná, až kyčovitě. Ty barvy jsou takové málo vybledlé. Já jsem si tam dal ENB mod Ghost a ten ti to stáhne a je to stejně depresivní jako tohle. Tak mně přijde, že tady ten voiceover je ten týpek, co hrál toho v třetí kampani toho ohnivého čaroděje. Ten jako režisér jejich, jak se jmenuje ten týpek, ten herec. Ale nevím, možná je spíš tak charakteristický má hlas, že ho slychám všude. Sválně, jo? Počkejte. Soustřeďte se teď. Just need something for the logbook. Keeping tabs on traffic throughout the outpost. Although mostly just in, not out these days. If you're looking for the commanding officer, he's in the back. Although, he's got a lot on his plate, so if you speak with him, keep it short. Also, if you need any gear checked, we can get you up and running again. Once you fill out the work orders and sign for the parts, of course. No. Tak ten, já nevím, jak se jmenuje. Ne Matthew Mercer, jeden z těch hráčů. Hrál v první kampani... koho hrál? V první kampani hrál Rouga. Lime, já Lime, děkuju, Grehalde. Jo, mi zní jako Lime. Díky, díky. Teraz běží třetí série, v druhé byl Mage Lime. Tak Lime jsem myslel, no, i tady. A třetí, vlastně vůbec na ní nekoukám, no. Tak, zjistíme tady všechno, to jsem strašně zvědavý. Pojď. Prim. His units are stationed up. Prim, to je on. We're having problems with some of the NCRCF convicts. What can I help you with? Degr, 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 ano. It has. It was a promising trade town before the escape at the correctional facility. Lost a good bit of money at the Vicky and Vegas. Vektorko, čago, čago, krásný večer. Děkuju moc za 30 měsíců. Doufám, že se máš hezky. Odpočíváš, pohodička, nic nedělání, žádný stres, znáš to. Me? I'm Knight. Major Knight. I've been stuck here dealing with these caravans for ages now, but somebody's got to do it. It ain't so bad. If Caesar's Legion decides to push west through Nipton, old Mojave outpost here will be the front line. Můžu vám to nějak pomoct? Help? Oh, well, you could speak to Ranger Jackson. He might have something for you. He sort of runs things around here. Mostly ends up sending reports back west that aren't filled with the best news. Okay. Jo, zas jsem totiž nemocná, tak nic ani dělat nemůžu. Aj, tak to mě mrzí. Zas? Je to ten samý Moribundus nebo jiný? Podle Fallout Wiki daboval majora Knighta na ozaj. Liam O'Brien, já jsem prostě dobrý,
Jo, já jsem prostě dobrý a skromný. NCR border guard duty mostly. It's our job to make sure the caravans can move safely. Nakoukal jsem celou první sérii Critical Role, takže hodně jsem ho poslouchal, kluka. Asi 30 dalších postav. No, oni umí, tyhle ti jako herci jsou úplně úžasní, že jo. My jsme tam tady bavili, že Pillars of Eternity je úplně úžasný, že Matthew Mercer mluví Edera, jakoby takovým hlubším hlasem, a vlastně to je jako jedna z úplně velkých jako NPCček té hry. A pak Aelota, což je další jedna, a vlastně mě to třeba nedocvaklo, že to je Matthew Mercer v oboje. Zase ne, ale už po čtvrté letos a fakt mě to už nebaví, chápu. Já se ti tady pomůžu, ale já se zase nemůžu zbavit už asi měsíc toho kašle, no, ale to bude lepší. Mně se líbí, že i když jsi tak dobrý, tak se tím nechlubíš a nespíváš nám, jak jsi dobrý. Přesně, a mohl bych, viď? A byl bych za kokota, ale ne, já mám totiž jako hlavu na správném místě. A ještě tu Aelotovu holku, ano. OK, hele, tak my potřebujeme tohle, aby nám vylepšil za 12 zátek, no tak to je bomba. Jo, to stojí hodně, oh shit. Dobré. Ne, to je vždycky. Ma'am. Pipipipipipi, já tu hru miluju. Jo. Tady nebudem krást asi, co? Jsem strašně rád, že jsem to začal hrát, čete. Mimochodem, strašně se mi líbil ve Falloutu, byly i na Sunset Sarsaparillu plakáty. To mi přišlo hodně cool. A taky mi přišlo super, to jsem vám říkal, ten level up, který byl, když Lucy došla do toho místa, kam měla přijít na Pip-Boy. To jsem měl goosebumps úplně jako geekovský. Výmluva, že neumíš zpívat? To tak, no, neumím. No a o tom vím, nebyl jsi na nějakých testech, byl jsem dokonce i na nějakých lepších antibiotikách. Je to mnohem lepší, ale ještě to není úplně hotov son, no. To je toho i quest? Nice. Radiaci asi nechci. To asi šéfík hádám. Mrknem, co tu mají. Nic. Co tady máte? Cík jak svině. Atomový koktejl. Nice. Hello. Čau, čau. Jsem si nepochopil, k čemu ta rádiová stanice je, ale... Ty vole. Looks like we got a new visitor in the old Brahmin pen. To taky on. Many people coming here in a hurry. Only passing through. To je si je, no. And if you're passing through, you picked a bad time. Road north has gone to hell, and if I let a caravan through, they won't make it. To je pokrový hráč, vidíte, jak má ty brýle. Opravdu to je právě, že máš vojáků dostatek. Soldiers, no. Recruits, yes. Děkuju za follow, Corello. Has been ordered to have a standing force at the NCR perimeter at all times. So sending anyone out reduces the outpost's numbers and would be in direct violation of my orders from back west. Sending more troops, yes. To reinforce the outpost, no. Troops head through here on their way to McCarran or to the front lines at Forlorn Hope. Or they're on leave on their way to New Vegas to piss away their pay. Já myslím, že se schyluje k té válce, ale oni se normálně už mydlí, jako vlastně. Jenom nejsme teď na frontě, ale kousek vedlení. Cool. Není zač, Float moje oblíbená. No, moje taky. Ale tohle je first feel, já jsem to nikdy nehrál, Corello. Já jsem hrál jenom jedničky, dvojky, trojky. Tohle jsem kdysi jenom rozehrál, už jsem mnohem dál než jako předtím. Mám to zmodovaný jak blázen a hrozně moc mě to baví. Zníš trošku otráveně. Frustrated? No, I have my orders. Signed and approved all the way up the chain from Kimball. And I understand the reasons.
The outpost isn't a Legion target yet, not like Vegas or the Dam. But if the caravans get choked here, that's gonna bite NCR. Můžeš si na chleba, čau čau. Buď v prdeli. I mean to talk your ear off. Some days just feel like more requisition forms and daily reports come across my desk than results. Uděláme za chvilku, uděláme nějakou vraždu, smrt, zabití. Můžu nějak moc pomoci? No, look, I appreciate... you know what? Yes, I could use the help. And you look like you can handle yourself. I need to get the caravans moving again. That means clearing a path north. There's too much crawling the asphalt up the road to allow it. Okay. Thanks, I appreciate it. Come back here when you're done. I might accidentally lose some supplies to pay you with. I go. We won't go quietly. Legion can count on that. Ale my hlavně hledáme ještě. Back again, I see. Some... Ne. Goodbye. Velké shift v tuto chvíli je takové to období, kdy obě strany se připravují na útok. No, jako teď přes zimu, když jsem neposouval nikdo fronty, jo, chápu. Což je super. Nebo jako super, že to super, že to chápu, tak jsem to myslel. A potřebuješ rádlo, mám problém s jídlem. Já potřebuju hodně rychle nějaké jídlo a já nechci žrát samotný maso. Nemáte tu. Ale budem doufat, že někdy někoho najdem, prostě něco. A... A mrknem na úkoly. Ok, tady ještě musíme tady pak hledat. A to nevadí. Páťo, čau, čau. Proto to před hodinou dohrál na ten survival, teda byla bolest pohledět. Jako proč, jakože to dohrál, ti stisklo takový, jako když se musíš loučit prostě jako s oblíbenou sérií, kterou už vždycky uvidíš po druhé. Páťo, čau. Krásný lurk, to ti přeji. Já tady to mám na dlouho, já na rozdíl od tebe hraju hry úplně opačně. Dlouho mě to sralo a pak jsem zjistil, že to embrace a udělám z toho přednost, takže já mám na rozdíl od tebe zásadně jako velice pomalé průchody. Taky hraju vždycky tak tři hry v ročně. Bavilo tě to? Doufám, že jo, ne. Jakoby, jestli jsem dobře pochopil, tak ty neznáš Fallouty nebo neznal jsi. Líbilo se ti Seroš, co jsem pochopil díky tvému streamu. A tohle by mělo odpovídat upřímně, tohle by mělo odpovídat jako Seroši nejvíc. 4 je už taková moc jako přeplácaná, no ale 4 je vlastně, no 4 v feelově je nejblíž vlastně Seroši, promiň. Já si pak musím přidělat ještě na to, čete nějaký světlo. Takhle tady v noci, ty vole, jako já to mám rád kvůli imerzi, ale vy vidíte hovno. Tak, sundáme, není problém. I... No to přežil. Dobrý, nepřežil. Přežil. Tenhle byla šílená hádr, já bych to vypnul a PC hodil z okna. Kovara si čau čau. Dlouhé průchody rovná se chceš být na konci přefarmenej. To mi nevadí. Já mám rád, jako když mě hra chytne, tak si vlastně hrozně užívám jako každou blbost. Já jsem debil, já jako vlastně čtu i všechny
plakáty, texty, jako briefy, vedlejší questy a tak podobně, no. Možná a teraz do toho Fallouta i investuju konečně, keď jsem měl úspěch seriál. No, jsem to hrál na nejtěžší a ještě zapnutý ten HC mod a nebyl jsem přefarmený, tak jsem dostával sodu. Jo, je takhle. Je, tak to je. To je v pohodě, to si určitě zmáknu. Ale ty jsi říkal, že to hrál na nejtěžší a ještě zapnutý ten HC mod. Já myslel, že to je buď to a nebo ne, že HC mod je zároveň ten nejtěžší, nebo se pletu? Já mám jenom jakoby ten survival a nevím, jestli to je zároveň nejtěžší nebo ne, fakt nevím. No a tady to vypadá, že tady to mám vystříletí. No jo. O, fujky, fujky. I don't like it. Mě obchází, ne? Ne, dobrý, naštěstí ne. Napomně, jak vidím... Oh, no. Vyvolím, to nic nedělá! Ještě vypadá jak pavouci, což je jejich výhoda. Protože já se bojím pavouků. Tak, prvenčí maso, hele, vezmem. Protože ani brša poněvač. Nemám jídlo. Ještě vypnout na tom ještě na vrch obtížnosti. Aha, ok, jsem nevěděl. Rastilofe, čago, čago. No, tady ten level podle mě uděláme a pak budu moct konečně craftit. A kurva! Craftit jídlo. No jo. Ještě, že mám tu pistolku taky. Vajíčko máme! Máme snídu! Paráda. Nejdálnější je Sawyer Ultimate Mode, ten dělá hru o něco těžší a hodně toho vylepšuje. Hele, já nepotřebuji těžší hru, já jakoby, pro mě důležitý je jako imerze, příběh a nějaká challenge. Já vlastně hry většinou hraju na vysokou obtížnost, jo, jakože vždycky, když je nějaká hra, by default, vezmu ji a vlastně jenom o maličko zvednu vejš. A je to přesně pro mě. Ale říkal jsem tady už jednou, klidně to řeknu znova, jakože tady vlastně, já jsem si to maličko potvíkoval, ale jenom fakt trošičku, ale přijde mi, že tohle je snad jedinej pro mě hrozně dobře vyřešený jakoby survival. Já jsem si ho jednou naivně zapnul ve Skyrimu a tam jsem se musel pak jako sám ještě udělat úplně jinak, protože byl strašně jako na hovno. Já měl pocit, že vlastně jediný, co řeším ve Skyrimu pak, bylo furt jenom voda, jídlo, voda, jídlo, voda, jídlo, spánek. Tady je to tak jako akorát, že mě to jako nesere moc, ale musím na to myslet a trošičku mě to jako zbržďuje. Teď třeba ku příkladu jsem fakt jako nenajezený, mám hlad jak blázen, takže vlastně mám sílu dolů. Já to zajímavé ty modíky, já dohrál Vanilla hru třikrát a nikdy jsem to pořádně neodvázal a vždy to dohrál stejně. Hodnej a se stejnou frakcí, neumím se urvat, nudná šeť asi. To není nudná šeť, to může být v kdu, to má jako hodně lidí, já vlastně asi taky. Já jsem třeba zkoušel tady Fallouta jedničku hrát a zkoušel jsem ho hrát ne jako zlej, hodnej, ale zkoušel jsem ho hrát na milíčko a vlastně jsem to, meléčku vlastně, ale málem jsem to dohrál, ale vlastně mě to tolik nebavilo. Okami, čau, čau. Tohle byl jsem raveneček, vítu. Mě to nevadilo navíc, měl jsem všeho dost oproti Skyrimu, kde si musel žrát a pít skoro každou chvíli. Právě, jakoby, že to delikátní jako nastavení, aby tě to jako trošku sralo, aby ti docházely klidně ingredience, abych nebylo moc, ale abys to řešil prostě jednou za čas a ne fakt jako co 5 minut, což ten Skyrim byl. To je jako těžký, no.
Ten mod hlavně opravuje počet jídla a pití v kontejnerech, protože ve vanilě jsou všude hromada jídla a pití, takže nemáš šanci hladovit. A, OK. Tak nevím, tak možná ten mod mám, protože jídlo zatím nemám. Tak. Já zapomínám, že mám ten sprint. Už mám i žížu, koukám, takže pak zase půjdem do těch springs. Hendo, čágo, čágo! Já jsem dneska tak vystresovaný, že jsem na vás normálně mám zapomněl. Jak to? Jestli to teda je veřejný. Povídej, přeháněj. Počkej, tady je to. Ta původní obtížnost ve Skyrimu je sračka, to domysleli moc dobře. Vůbec, jako by to jsem vůbec nepochopil, no. Ale, hele, já mám pocit, Páťo, že... že v Bethesdě to funguje následovně. Šefe, testeři říkají, že tahle píčovina je úplně jakoby zbytečná, nefunguje. OK, to stejně to releasnem, modi to vychytaj. Tak jo, dobrý. Další nějaký problémy. Jo. Přes tenhle bug se nedá dostat vůbec dál v hlavní questový lince. Taky vyřeší modi. Ještě něco? Dá se to vůbec spustit? Jo, to dá, šéfe. Tak super. Ven s tím. Golden edition. No, golden, jak se to říká, golden verze. A let's go. Tak si myslím, že to Howard má. Prostě musí, it just works, musí jenom začátek a zbytek. Zbytek všichni dodělaj. Appreciate the help. Wish I had more work for you, but nothing else on the radar at the moment. Nice, mám level. Paráda. Předtím jsi změnil nějakou odměnu, ne? No, I mentioned you might accidentally get supplied, and I meant it. Not allowed to contract mercenaries at the outpost. Still, a requisition form or two can get lost, and they're not gonna come check. To Golden Edition, rovnou release jo, Gothy Edition. To je pravda, no, to je pravda. Přesně, udělají to zadarmo. Hele, a ono jakoby, já to nerad říkám, já jsem vlastně jako nasranej, jo, ale... Ono to jakoby něco do sebe má. Ty, když si potom zmoduješ svoji vlastní hru, což já teď nově dělám, že jo, mám Skyrim, teď New Vegas, Fallout 4, tak je to fakt najednou něco jako tvýho. Což je jako unikátní feel, který jako něco do sebe má. A kdyby to byla jako fungující hra, tak se vám do toho modování moc nechce. Veřejný možná, jo, ale bez komplexního kontextu strašně komplikovaný, takže asi tušíš, čeho se to týká. A OK, chápu. Tak snad je všechno už trošku lepší ten. Modování her je super, ale mělo by to být, že moduješ hru, která bez nich funguje. To jo, to se nehádám. To se nehádám. Tak tady potřebujeme 25, jestli se nepletu. A potřebujeme střílet lépe. Kde jsou to, kde to je. A já to nevidím. Tady. Mimochodem, co říkáte ve 40, jako to je malej spoil pro Páťu, ale vlastně jenom mechanický, on to zjistí hned na začátku. Co říkáte na to, jak 4 pojala vlastně perky? Jakoby líbilo se vám to, nebo vás to spíš jako sralo? Oproti těm jako tomu základu, že jo? Zdravíte, čau. Vlastnost by si můžel změnit. Líbilo i sralo. Je přijde taky, že jako mám podobný pocit smrtne, že mám pocit, že je dobrý nápad a dobrý směr. Akorát, já asi vím totiž, co mě sralo. Mě sralo, že tam jsem měl pocit, že ty perky jsou oproti té první řadě, kde si můžeš zlepšovat ty vlastnosti hlavní, že jsou vlastně jako příliš slabý. Většina. Co se mi hrozně moc líbilo, jako to jsem dost čuměl, jako na Bethesdu, wow, že v té 4 máte ty animáky, že jo, který vám říkají, k čemu všemu jsou dobrý ty jednotlivé vlastnosti. Ty jsou hrozně vtipný, hrozně moc povedený, jako Fallout série Vibes, úplně jak blázen, to se mi líbilo strašně moc. To je nejpřehlednější ten skill tree, ale spousta z nich je nasaná na masná. Ano, tak jsme měli, ano. Já si myslím, že prostě jenom vlastně, kdyby vytunili, že každý ten perk bude dělat zábavnější věci, tak by to bylo úplně top. Protože vzniká projekt Aioro, tak možná dáme 40 šanci. No hlavně vzniká Fallout London, že jo, který měl být na konci měsíce, ale bohužel nebude, no.
Ok, že bych se dal krvavý masakr. S perkem kanibal získáš v režimu plížení možnost skonzumovat mrtvolu a obnovit se tak zdraví. Ale pokud když tak učiníš, přijdeš o část své karmy. Jasně. Určitě tohle. Já myslím, že jsem si vzal černou vdovu. Asi ne, jsem si nějak spletnul, nebo já nevím. Tak. We won't go. Been doing a lot of good work out there, setting an example for the others. I know Ranger Jackson appreciates it. I suppose you could talk to Ghost up on top of the barracks. Ranger Ghost. Something about trouble in Nipton, maybe. Jaký potíže? Not exactly sure. Radio's been on the fritz, and since I haven't heard any shooting, I don't think it's urgent. Can't hurt to go ask her. Tak, máme nějaký jídlo. Což je super. A prachy. Co my uděláme, že půjdeme ven. Fast travelem to zpátky tady do mé oblíbené lokace, kde jsem už skoro jako doma, a to je tady. Tam se nabumbáme, nažereme, uděláme si jídlo a vydáme se dál na průzkumy. Wow, tak to je dobrý glitch. Ta baterka ukazuje... To je dobrý, ne? To je speciální... Já nemám baterku, já mám projektor. Dobře, no. Konec srandy. Ne, to nebyl projektor, ty vole, to umí ve vzduchu ta baterka držet kyblík. Wow. It just works. Jdem se napít. Kýbl. No? Dáme si jídlo. Dáme si ke koní stejky. Jak máte nejraději stejky, čete? Medium, rare, well done. Krvavý? Jsi žustej, tak já nikdy na to nebyl. Zdarma. Jo, tak to má každý Čech, no. Já mám normálně problém, že já mám rád jakoby medium. Mám rád k víc jako well done. Já mám rád, když vlastně okraje jsou dobře udělaný a vevnitř je to narůžovělý, ale ne krvavý. A hrozně těžko se mi to vždycky jako říká. V některý restaurace, nebo říká se mi to jednoduše, ale mám pocit, že v některý se restaurace mě jako chápou a v některý vůbec. Tak, let's go. Vyrobil jsem předmětu. Aha, tak to bylo rychlý. Super. Ona to dává nějaký perčíček. Dobrý. Well done je zlo, to si nedávej steak. Ne, jako bych říkám, že ne well done, ale... Beďostave, čau, čau, plamínko, čágo. Krvavý, protože kvalitní hovězí se rozplývá na jazyko, není gumový, ano. To, co popíš, by mělo být standardní médium, tak to se mi dost často nedařilo. Díky, to je dobrý vědět, hele. V tom případě. Tak, jsme ready. Já to radši uložím ještě natvrdo. A můžeme se vydat dál do pustiny. Mrknu na questy. I... To jsou nějaké ty DLCčkové, já se trošku bojím. No, každopádně, hele, ještě se můžeme stejně podívat. To je za tou ženskou, která pro nás měla ještě nějaký úkol.
pojďme je dělat nějak postupně všechny. Jakle, čau, čau. Medium stakes Gekona musí být mírně radioaktivní. Vidím, mám mírně radioaktivní, je to tak? A tak to vypadá reálně. Jo, je super, ty vole, jak to takhle. Tady třeba to modování je hodně vidět. U čtyřky, když modujete vizuál, tak je taky vidět. Já jsem si hlavně jako zatáhnul vizuálně, aby to vypadalo takhle ošklivě. Mě vadí barevnost čtyřky, ale jinak vlastně jako jen bičko, že vám tam neudělá takovou parádu, no. Ten steak byl mírně radioaktivní. Jel si jsou anglicky? Fakt, jo? V ubikacích prej někde, to je tady, nebo? Jsem to možná nepochopil. Nahoře v ubikacích, tady se někam dá jít, protože to je ten sniper tady. To mě nesundá, ty vole. Ne, vypadá to, že ne, dobrý. Tady mají solární panelky. Co fréři. You a courier? If so, this might be your lucky day. If you don't mind walking a bit and your eyes are good. Já myslím, že paní to přehná s make-upem, ale říkat jí to rozhodně nebudeme. Medium radioaktivní. Jo, jo. I think there's trouble in Nipton. No traffic from there on the roads. And while I can explain that away, the smoke from the town I can't. I'm sure it's been hit. What I need to know is if they survived it. Might be powder gangers with all that smoke in the air. If there's anybody left, they'd be in the Nipton town hall. Go there. Check it out. Let me know what you find. Proč kontrolovat sama? Got my post. Don't think I wouldn't go too. If trouble's hit Nipton, town's got enough camping spots to rack up some easy kills. Not about to have Jackson bust my ass again, though. Even if I came back with Caesar's head, rather be sitting here than in a cell. Okay. All right. Look at you. All fired up and ready to go. Wish the others around here had that kind of attitude. Listen, I don't want you getting killed for this. So if you head there and run into trouble, I'm asking for eyes and ears, not your life. All right? Řekneš mi něco ty základně? Not much to tell. One of the worst posts in the NCR if you're looking to be anything more than a babysitter. Full up here, but just enough so we can't send out patrols. Gotta maintain a standing force. Jackson's orders. NCR's orders. Can't spare men for patrols or escorts, so caravans are backing up here like a Brahmin with a bottle in its ass. Typical NCR bullshit. A dialogy jsou mnohem lepší než ve čtyřce. No se bojí sluníčka, tak na sebe plácá tunu krému. Asi jo, asi jo. Mě trošku připomíná Fantomase. Kimball's Kimball. Not sure which end is his ass or his head. Caravan families are causing trouble. Big circle getting tense. The usual. Look, you want gossip? Go to the bar downstairs and listen to a whole lot of nothing. Me? I gotta keep watch, then fill out the daily log. A drsnečka. Mind yourself on the plank going down. There you go. Nejde bude ten bar, ne? Doufám teda. Ne, jsou ubikace, OK. Hello. Jo. Tak, tady party. Party, party, party. Čekaj, já asi nebudu stát tady na baru, viď, to se ti... New face in the outpost. Must have come from the north. So, what do you have? Máš nějakou práci? Work around here. Might check with Jackson in the main building, or Ghost up on the roof above, but watch out. She's, well, she's kind of a bitch. Don't tell her I said that, though. Might take a bullet some night when you're going to the latrine. Okay. Povíš mi něco o základně, všichni to máte evidentně rádi a mluvíte o sobě hrozně hezky. Proč vám září za váma tak strašně moc tamhle ty drinky? Nevím, jestli bych si dal. Not too much. A lot of caravans going nowhere. To je ale mega Nuka-Cola. To je opravdová Nuka-Cola. Even the larger caravan outfits.
Já to ještě právě, ty si zahrajeme. Já to neumím hrát, jo, takže... Sálně. What, caravan? All right, I'll give it a go. Haven't exactly got much of a line of folks to serve. Karavana začíná tím, že hráči vsadí. Ve hře se sázet pouze jednou. Kořeny karavany sahají do ke kupeckým karavanám, proto mohou hráči užívat libovolnou běžnou měnu bez ohledu na její původ. To je cool. Běžné jsou zátky, ale hráči mohou nabídnout i novokalifornské dolary nebo měnu legie. Jakmile se ustanoví sázky, hráči přejdou ke stavbě balíčku. To je deckbuildingová hra? Nevím, co mu dělat. Počkej, já jsem sadil 441 svej kepů oproti to, ne, na to seru, ty vole. Když to ještě neumím. Mrdám na tebe. Promiň, musím se to naučit někdo víc peněz. Baby. Promiň. All in jakoby se svýma prachama. Není úplně modré. To je to takový krásný. Tak jo. Takže aspoň víme, že tady už máme všechno prokouknutý. Tady se nedá jít dál, že jo? Ne. Na ten úkol, co máme nový vodník. Jo, musíme do toho nipnout stejně. Tak jo. Tak jdem do nipnu, čete. A ještě máme nevyřízený účty, na to nesmíme zapomenout. Nevyřízený účty tam s těma gangstrama, kterých jsem jako vystřílel všechny až na tu poslední část. Čo, Izu? Můžeš si schovat všechny peníze do ponožky a jít tam jen s drobnýma? Ano, bych mohl. A pak dát all in s dvěma zátkama, ano. Či půjdem po cestě. Uh-oh. To je velký, oni sundali. Okay. Takže jsem se natrefil dvakrát na 95%, jo. What the f... To je asi nějaký bugnutej. Halo? Mláčci? No teď najednou vám to jde! Svině. To byla finta teda. Viděl seriál, dokoukali jsme ho. Teda já jsem ho dokoukal, bavili jsme se o něm tady, tak jsem chtěl říct. Jo, jo. A! Dokonce i ten písek takhle nevypadá úplně blbě. Mám takový pocit.
OK, tohle asi vypadá jako opravdický rad škorpion, ty vole. Ten je docela creepy. Proti tomuhle bojujete hned na začátku v jedničce, jo? To potěžkoště teda. A taky je kurva skvělej, je to super, no. Poslední díl jsem byl trošku jako... To tady zdrbli už trošku, ale jo. Odpočívadlo na Neptune Road, OK. Mrknem tady, prozkoumáme. Já jsem sel k toho ptáka, ten mozec. Prozkoumáme. OK. Shit. Stih. Ale bouchli jim to tam. Jenom pozdě. Revenge. Jak tam... Nesundaj rychle. Třeba lepší zbroj. Já nemám vlastně žádnej a... Já to tam mrdnu a vody odběhnu. OK, to bude lepší. Já nemám zvuky tvojí postavě, tak nějaký mod? Nevím jistě. Určitě ten, když běžím. Tak tohle je součástí toho jednoho běžeckého modu. Ale jinak nevím, člověče. Nejsem si jistý. Já jsem skoro řekl spíš ne. No, jsou tam ještě. To jsem docela vyřešil. Nice. To bychom měli. Taková hromádka. Mně se spíš líbilo, jak jsem to omylem hodil. La. A ono to dopadlo za roh. A pak, že se nedá házet granát, respektive dynamit za roh, jo. Děkuju za flow na YouTube. U i toho moc originálu nezůstalo, paradoxně tak, to tak více plní...